Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou R5 a pouštíme se do třetího cvičení, kde si společně nahlas řekneme a přečteme zadání. Tak pojďme na to. Říkej, přečti a napiš. Ukážeme si první řádek. Tak prosím, řekněte mi, co je zde na obrázku. Párky. Přečteme si nabídku. Párky. Dárky. A čteme dál. Tady je nedokončená věta. Jirka jí. A podle obrázku vyberete slovo párky. To napíšete. Nezapomenete napsat tečku na konci věty. Rozumíte? Já si myslím, že ano, tak prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se a porovnáme řešení. Výborně, děkuji. Tak teď to. Porovnání řešení. První řádek jsme dělali společně. Zde jsou párky, tady je slovo párky. A věta zní: Jirka jí párky. Postupně jste napsali P, A, R, K, I. Nezapomněli jste na čárku a nezapomněli jste ani na tečku na konci věty. Druhý řádek. Tady je pošta, tady je slovo pošta a slovo pošta. P, O, Š, T, A jste napsali do věty pošta je za domem. Když jste to četli, nezapomněli jste? Ano, napojit předložku ke slovu. A tečka tam je. Háček tady taky? Výborně. Tak a poslední řádek. Hm, to možná někdo nevěděl, ale nabídka, ano, je jasná, to je pírko. Napsali jste do věty, to je pírko Sovi. P, I, R, K, O, Čárka, Tečka, Výborně. Takže jste to zvládli. Velká gratulace.